Ahoj děti, strana nadepsaná M, plný kruh, je zakončena čtvrtým cvičením. Prosím, přečtěte mi zadání. Děkuji, slyšel jsem. Čti sloupce, přečti sloupce. Tak jdeme na to. Sloupce znamená číst od zhora dolů. První sloupeček slabik. Pěkně vzít do pusy. Motýla a přistát na tu správnou kytičku. Jestli je to krátké anebo dlouhé od pana doktora. Tak jdeme na to. Ma. Ma. Ukazujte si. Ma. Ma. Třetí sloupeček. Ma ma čtvrtý ma dlouhé ma a poslední ma ma prověříme interaktivním cvičením a zase rychleji ma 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 Stíhali jste, tohle už bylo hodně rychlé, řekli jste to dřív než já a správně, výborně, takže prosím, přečtěte toto cvičení rodičům, paní učitelce nebo komukoliv jinému.